Nic neprozradíme, jsme vázáni mlčenlivostí, to říkali diváci po premiéře filmu, kolem kterého bylo hodně tajností. Zkusili jsme na některé známé tváře zatlačit, aby prozradili, o čem One Man Show the Movie, za kterým stojí Kamil Bartošek alias Kazma, vlastně je. One Man Show the Movie obestíralo tajemství. Na slavnostní premiéru přišly 3000 napjatých diváků. A jak to dopadlo? Kazma překvapil a film, který měl 100 minut, skutečně proběhl. Pánové, tohle bude ten největší průb, jaký jsme kdy udělali. Jenže po premiéře nikdo neprozradil, o čem snímek vlastně je. A tak tajemství trvá dál. Je tam vlastně všechno, co chce člověk vidět. Drama, láska, hra a vlastně i ta realita. My jsme si slíbili na začátku tam všichni. Máme jakou gentlemanskou dohodu, že neřekneme ani ně. Ve filmu si nečekaně zahráli i tváře Primy. Pár nás tam bylo, i když jsme o tom úplně nevěděli. Ale už tehdy, když Kazma u nás byl v televizi, tak jsem tušila, že přijde nějaká zrada. A ona přišla, takže děkuju. Diváci dostali před promítáním speciální kartičky, které mají vést tajemnou hrou odstartovanou v kině dál. Budeš hrát tu jeho hru dál? Uvidíme, no tak jsme do ní teď chtíc, nechtíc zapojeni, takže uvidíme, zvážíme. Já nejsem zrovna dobrá hráčka, takže já si myslím, že i kdybych hrála, takže prostě by to nedopadlo. Kartu vám, tak zkusím si pípnout, no. A co na to Kazma? Ani on ještě nenaznačil. Nechci vám to pokazit a nechci to ani pokazit lidem. Tenhle ten film je věnovaný všem, který ty roky za náma stáli, lidi na druhé straně, diváci, pro ty všechny to děláme tentokrát. Daniela Revaj, CNN Prima News. Ano, vzbuzuje velké emoce a už od dnešní půlnoci ho mohli vidět diváci v různých kinech naší republiky, takže co se bude dít dál, to nevíme. Každopádně pořád ještě je vše zahaleno velkým tajemstvím. Zvědavost byla tak veliká, že se prodal rekordní počet vstupenek, a to v kinech po celém Česku. No a zatím vším je muž, o kterém se říká, že je největším mystifikátorem vůbec u nás v České republice. Ano, Kamil Bartošek alias Kazma. Kamile, dobré ráno. Dobré ráno. Jak jsi se vyspal? Mám za sebou hodinu. Tak to jsi na tom trošku líp než já. Hodinu a divoký den před sebou. To každopádně. Reakce budou, emoce jsou veliké. Na premiéře byl obrovský šrumec. Podle reakcí diváků, ale film vzbudil hodně kladných emocí. Všichni říkali, zatím spousta odvedené práce. Skvělý střih. Skvělé herecké výkony, to všechno nám říkali diváci po premiéře. Splnilo to, co jsi čekal? Je ten výsledek takový, jaký jsi chtěl? Myslím, že zatím absolutně byla to jedna z největších premiér, jakou tady kdy jaký film měl. A dneska přijdou do kin 100 000 diváků, kteří to uvidějí poprvé. Takže já jsem rád, nedělal jsem to pro filmové kritiky a pro to, abych tady získal ocenění nějaké odborné filmové kritické obce. Já jsem to dělal pro lidi, kteří dneska přijdou do kin. Ty jsi zmínil, že premiéra vlastně už v českých kinech oficiálně dneska, ta je ve čtvrtek od půlnoci. Máš nějaké informace, jestli už třeba byli lidi, kteří čekali, nebo lidé, fanoušci, kteří čekali před kinosály, až prostě bude ta půlnoc, aby mohli vyrazit a měli to s předstihem a mohli na sociálních sítích se chlubit, jako už jsem to viděl jako první? Je to tak, děje se to, my jsme seděli tady do pozdních ranních hodin skoro doteď na našem Velíně a sledovali jsme, co se děje, a skutečně od půlnoci byly kina narvaný k prasknutí. To se málo kdy vidí ještě v takovejhle čas a už to lítá, prvodiváci už to viděli a ještě ve 3 ráno tady jako kolem toho byl velký humbuk a ta největší vlna si myslím, že přijde dneska, protože dneska jsou opravdu všechny sály jako první. Já jsem tohleto zažil, když byla premiéra, světová premiéra dalších dílů Matrixu, takže jsme čekali s Leošem Marašem vlastně do toho, než se překlene půlnoc, aby jsme mohli jít po půlnoci, což je velmi zajímavý, že lidi chodí spát, ty jdou spát, ale ty jdeš do kina. Mm-hmm. No, já jsem dneska potkala ráno, když jsem byla do práce o 3:30 a pár lidí s takovými zajímavými kartičkama, tak a prý to souvisí s filmem, my jsme to viděli v tom studiu. Prozradíš aspoň něco, v čem se ten film přelévá do té reality, že vlastně nekončí v tom kině, ale díky těm kartičkám tam bude něco podobného jako třeba Matrix tajemného, znaky tam prý hrajou roli.
Diváci, kteří už odešli dneska o půlnoci z kina, to vědí. Spousta už jich po republice chodí po místech, o kterých taky vědí jenom oni. Monitorujeme to a je to skutečně tak, že každý, kdo přijde do kina, tak neodejde s prázdnou, něco obdrží a dozví se přesně, co má dělat a o co tady jde. A už v tom spousta lidí lítá. Kamile, prozraď mi, ty jsi zmínil různá místa po celé republice. O jednom místě se hovořilo už asi, mám pocit, že v půlce června, skulptura, nebo jak to mám nazvat, která vyrostla u Lysé nad Labem. Ti, kteří znají tvůj znak, věděli, že zatím jsi ty, ale spousta místních byla třeba překvapená a ptali se, o co jde. Tak prosím tě, aspoň toto prozraď, o co tam jde. Ano, je to tajemný betonový monument u Lysé nad Labem. Ten jsme dneska taky do rána monitorovali a do 4 do rána tam byl malej Woodstock. A dneska to bude pokračovat. Očekáváme, že se z toho stane poutní místo. Je to betonový monument, kde je 90 kostek. Vidíme právě teďka. Je tam sloup, ano. Ten sloup odpočítává do konce hry. To je určitě důležité říct, jakmile na tom sloupu padne nula, tak je konec a všechno skončí. A do té doby mají lidé šanci hrát. A nesouvisí to tak nějak, před lety si někde zakopal auto v nějakém kontejneru s penězma, nějak jako se o to zajímalo pár fanoušků, úplně ten dopad to nemělo a teď přišel film. Je to propojení, usmíváš se, jestli tam to propojení náhodou mezi tím náhodou není. On se směje pořád. Ale ne, právě, že teďka jak, kartičky, symboly, jo. Lidi. Ono to úspěch mělo, jenže přišel covid v době, kdy jsme celou tu věc měli odstartovat a vlastně měli vyrazit 100 000 lidí do ulic tady hledat to auto. A v ten moment přišla největší pandemie a bylo zakázané chodit ven a zhlukovat se maximálně 5 osob. Tady pan doktor tady před chvilkou byl, že jo, který tady vyhlásil tehdy. Pan Primula. Ano, pan Primula. Takže samozřejmě celou tu situaci nám to zkomplikovalo, ale lidé, kteří tehdy se do toho zapojili, tak by o to víc do toho kina měli jít, protože se třeba i oni dozví trošku víc o tom, jak to tehdy bylo. Bavíme se o filmu, o hraní, o tobě a tak dále. Jak se ti hrálo? Nebo absolvoval jsi nějaký kurz hraní a podobně? Hele, byla to pro mě velká výzva a já jsem měl na hrbu obrovskou zodpovědnost za celý ten kolotoč a nechtěl jsem, aby to celý vykrachovalo na tom, že tam první den přijdu natáčecí a zjistím, že jsem... Takže nějaký herecký kurzy byly? Hele, chodil jsem reálně, měl jsem 3 herecký kouče a učitele a chodil jsem 3 měsíce, 4 hodiny denně pravidelně jako fakt everyday na herecký kurzy, abych se to trochu naučil. Myslím si, že já z toho výsledku mám radost. Není to, bál jsem se, že to uvidím a budu se stydět, protože není to určitě, nebyla doteď moje silná stránka, věděl jsem, že není. Takže jsem se na to o to víc připravil, vzal jsem to zodpovědně a mám z toho radost. Myslím si, že tam působím jako Tom Cruise, takže jako herecky to cítím, že je to hodně dobrý, očekávám nabídky i ze zahraničí. Třeba. Já si myslím, že se uvidíme na Českém lvu, kam si půjdeš taky, pro taky. Hlavní cenu, že akademici to 100% ocení. 100%, což už se, pardon, stalo samozřejmě filmoví kritici už... Teď myslíš Mirku Spáčilovou, která vydala kritiku jo, na tvůj adresu. A Kamila Filu a tyhle ty lidi, ty už to začali cenit. Strašně se nám to líbí, moc to milujeme. Pojďte do nás. Kamile, prosím tě, vraťme se teďka zpátky, když se vytvářel ten projekt, tak samozřejmě tam bylo spousta práce, spousta zábavy, radosti, spousta dřiny, ale bohužel tam byla i jedna nešťastná událost, někdo zemřel, tak můžeme se na to zeptat, můžeš o tom mluvit? Můžu, ono to proběhlo médií, jenom nikdo nevěděl, že se to týkalo našeho filmu. Je to náš kamarád Kuba James Janovec, byl to vlastně člen výkonné produkce a tohle to byl poslední film, na kterým pracoval. Nikdo neví zatím, co se stalo,
je to pořád věcí vyšetřování, našli ho v řece utonutého a samozřejmě nechal tady po sobě malého syna. Takže bylo to v neuvěřitelný moment, kdy jsme zrovna dotočili největší jako hardcore 14 dní v plném jako krosu toho, co se dělo. A najednou prostě člověk, který tam s náma 3 měsíce každý den bojoval v první linii, jako seděl v kanclu, tak tam není. Takže byl to pro nás jako všechno strašný moment a my jsme se rozhodli, že část těch prostředků ze zisku toho filmu půjde vlastně jeho rodině, respektive jeho malému klukovi, který ho tady zanechal a bohužel už ten film nikdy neuvidí. Já si myslím, že je to sice smutný konec rozhovoru, ale krásný. Děkujeme za to. Ty se ostatně chrti věnuješ i v jiných projektech. Tak ať je co nejvíc lidí, kteří se podívají na film a ať ještě víc těch, kteří jsou pořád zvědaví a zvědaví. Děkuju moc. Říká v našem vysílání Nového dne Kamil Bartošek, Lea Skazman. Děkujeme a drž se. Díky.